Jednoho dne se pokusíš vrátit ke starému životu, ke starým lidem, ke starým zvykům, ke staré verzi sebe sama. A něco v tobě tiše odmítne. Nebude to hlasité. Nebude to dramatické. Možná nebudeš umět přesně vysvětlit, co se změnilo. Jen ucítíš, že něco, co v tobě kdysi reagovalo automaticky, už nereaguje. Něco, co se kdysi bálo ztráty, už se tolik nebojí. Něco, co se kdysi snažilo zalíbit, už nechce hrát stejnou roli. A v tom okamžiku pochopíš pravdu, která je zároveň osvobozující i bolestivá. Nemůžeš se vrátit. Ne proto, že by ti někdo bránil. Ne proto, že by svět zavřel dveře. Ne proto, že by minulost zmizela. Ale proto, že člověk, který by se do ní mohl vrátit, už v tobě pomalu umírá. Toto je okamžik, o kterém většina lidí nemluví. Mluví se o růstu, o změně, o uzdravení, o nových začátcích. Ale málo kdo ti řekne, že skutečná proměna nezačíná tím, že najdeš novou verzi sebe sama. Začíná tím, že stará verze zemře. A ta smrt není vždy krásná. Někdy přichází jako únava. Někdy jako ticho. Někdy jako ztráta zájmu o věci, které tě kdysi pohlcovaly. Někdy jako náhlá neschopnost smát se mezi lidmi, se kterými ses kdysi cítil doma. Někdy jako podivný smutek, který nedokážeš vysvětlit, protože navenek se vlastně nic hrozného nestalo. A přesto víš, že něco skončilo. Carl Jung chápal lidskou psychiku jako místo hlubokých proměn. Ne jako rovnou cestu ke štěstí, ale jako sestup do vrstev, kterými jsme se dlouho vyhýbali. V jeho pojetí se člověk nestává celistvým tím, že se zbaví všeho nepříjemného. Stává se celistvým tím, že se odváží vidět pravdu o sobě. A pravda o sobě často zabíjí staré iluze. Zabíjí představu, že musíš být vždy příjemný. Zabíjí představu, že musíš být všemi pochopen. Zabíjí představu, že láska znamená neustále se přizpůsobovat. Zabíjí představu, že být dobrý člověk znamená nikdy nikoho nesklamat. A když tyto iluze začnou umírat, člověk má často pocit, že se rozpadá. Ale možná se nerozpadáš. Možná se jen odděluješ od postavy, kterou jsi hrál příliš dlouho. Tvé staré já nebylo nutně falešné. To je důležité pochopit. Nebyla to jen lež. Nebyla to jen maska ve smyslu něčeho zlého. Často to byla verze tebe, která se kdysi naučila přežít. Možná vznikla ve chvíli, kdy si pochopil, že být příliš citlivý je nebezpečné. Možná vznikla ve chvíli, kdy si zjistil, že nesmíš říkat, co opravdu cítíš. Možná vznikla v prostředí, kde bylo bezpečnější být tichý, hodný, užitečný nebo neviditelný. Možná vznikla proto, že jsi jako dítě, jako dospívající, nebo jako dospělý musel najít způsob, jak nestratit lásku, pozornost nebo přijetí. A tak ses naučil hrát roli. Roli toho, kdo chápe. Roli toho, kdo odpouští. Roli toho, kdo se přizpůsobí. Roli toho, kdo odpoví. Roli toho, kdo se usměje, i když uvnitř kávácí. Roli toho, kdo se omluví, i když nic neudělal. Roli toho, kdo raději zradí sebe, než aby riskoval odmítnutí. Tato role tě možná kdysi chránila. Ale to, co tě kdysi chránilo, tě později může začít věznit. A jednoho dne si uvědomíš, že už nechceš být milován za svou schopnost mizet v potřebách druhých. Nechceš být přijímán jen tehdy, když jsi snadno ovladatelný. Nechceš být součástí vztahů, ve kterých musíš opustit sám sebe, abys mohl zůstat. Nechceš se už zmenšovat, jen aby se druzí necítili ohroženi tvou skutečnou podobou. A právě tehdy začíná smrt starého já. Nezačíná výkřikem. Začíná odmítnutím. Tichým, vnitřním, téměř neviditelným odmítnutím pokračovat ve staré zradě. Možná si toho nejdřív všimneš v obyčejných situacích. Někdo ti napíše zprávu, na kterou bys dřív odpověděl okamžitě, jen abys nikoho nesklamal. Tentokrát se ale podíváš na telefon a necítíš nutkání vysvětlovat. Ne proto, že bys byl krutý, ale proto, že už nechceš reagovat ze strachu. Někdo tě pozve někam, kam bys dřív šel, i když bys neměl sílu. Tentokrát ucítíš jasné ne. A i když se objeví vina, něco v tobě zůstane pevné. Někdo ti řekne, že ses změnil.
Dřív by tě to zranilo. Dřív bys možná spěchal dokázat, že jsi pořád stejný. Ale tentokrát ucítíš podivný klid. Protože ano. Změnil ses. A možná právě to bylo celou dobu nutné. V Jungově psychologii existuje pojem persona. Persona je tvář, kterou nosíme před světem. Není sama o sobě špatná. Každý člověk nějakou personu potřebuje. Jinak bychom nedokázali žít mezi lidmi. Problém nastává ve chvíli, kdy se s ní stotožníme natolik, že zapomeneme, kdo jsme pod ní. Začneš si myslet, že jsi pouze ten hodný. Pouze ten silný. Pouze ten klidný. Pouze ten, kdo všechno zvládne. Pouze ten, kdo nepotřebuje pomoc. Pouze ten, kdo se nikdy nezlobí. Pouze ten, kdo vždy pochopí druhé. Ale člověk není pouze role. A pokud žiješ příliš dlouho jen jako role, tvá duše začne tahpět. Ne hned. Nenápadně. Ale pomalu. Začneš ztrácet chuť. Začneš ztrácet radost. Začneš cítit zvláštní prázdno po rozhovorech, které dřív působily normálně. Začneš se cítit osaměle i mezi lidmi. Začneš mít pocit, že všichni znají tvou funkci, ale nikdo nezná tvou duši. A to je okamžik, kdy staré já začne praskat. Protože duše nedokáže donekonečna živit masku, která ji dusí. Když stará verze tebe začne umírat, neznamená to, že se okamžitě staneš silným. To je omyl. Mnoho lidí si myslí, že proměna vypadá jako náhlá jistota, jako okamžité sebevědomí, jako nový život plný jasnosti. Ale skutečná proměna často nejdřív vypadá jako zmatek. Nevíš, co chceš. Víš jen, co už nechceš. Nevíš, kam patříš. Víš jen, kde už nemůžeš zůstat. Nevíš, kdo přesně jsi. Víš jen, že už nechceš být tím, kým se stal ze strachu. A to je bolestivé. Protože i vězení může být známé. I maska může být pohodlná. I stará bolest může působit bezpečně, pokud ji znáš dost dlouho. Smut starého já je proto také smutkem. Truchlíš nad verzí sebe, která možná talpěla, ale uměla fungovat. Věděla, jak se chovat. Věděla, co říct. Věděla, jak získat přijetí. Věděla, jak se vyhnout konfliktu. Věděla, jak přežít. A nová verze ještě není hotová. Proto je období mezi starým a novým tak těžké. Už nemůžeš být tím, kým jsi byl. Ale ještě plně nevíš, kým se stáváš. Tady mnoho lidí couvne. Vyděsí se prázdna. Vyděsí se samot. Vyděsí se toho, že některé vztahy se začnou rozpadat, jakmile přestanou hrát svou starou roli. A tak se pokusí vrátit. Vrátit se ke starým zvykům. Vrátit se ke starým lidem. Vrátit se ke starým vysvětlením. Vrátit se k tomu, co kdysi bolelo, ale bylo známé. Jenže jakmile jednou začneš vidět, už nemůžeš skutečně nevidět. To je důvod, proč se nemůžeš vrátit. Nemůžeš se vrátit ne proto, že by minulost nebyla dostupná. Ona často dostupná je. Stejní lidé ti mohou znovu napsat. Stejné dveře mohou být stále otevřené. Stejné prostředí tě může znovu přijmout. Stejné zvyky tě mohou znovu svést. Ale něco v tobě už ví. Ví, jak ses tam zrazoval. Ví, jak ses tam zmenšoval. Ví, jak si tam umočoval své skutečné pocity. Ví, jak často si nazýval láskou to, co byla závislost. Ví, jak často si nazýval trpělivostí to, co byl strach z konfliktu. Ví, jak často si nazýval dobrotou to, co byla neschopnost říct ne. A jakmile tohle víš, návrat už není návrat. Je to zrada. Zrada toho, co se v tobě konečně probudilo. Jung by tuto fázi neviděl jako obyčejnou změnu nálady. Viděl by ji jako střet s nevědomím. Se stínem. S částmi osobnosti, které byly dlouho odmítány, potlačovány nebo vytlačeny mimo obraz toho, kým si chtěl být. Stín není jen temnota ve smyslu zla. Stín je také síla, kterou si nikdy nesměl použít. Hněv, který si potlačil. Hranice, které si nepostavil. Ambice, kterou si schoval, aby ses nezdál sobecký. Touha odejít, kterou si pohřbil, protože si nechtěl být nazván chladným. Pro člověka, který byl celý život hodný, může být stín právě schopnost říct ne. Pro člověka, který se celý život přizpůsoboval,
může být stín odvaha zklamat druhé. Pro člověka, který celý život hledal souhlas, může být stín vnitřní autorita. A když se tyto částky začnou vracet, staré já umírá, protože už nemůže udržet starý obraz. Člověk, který v sobě našel své ne, už se nemůže navždy tvářit jako ano. Člověk, který poznal svou sílu, už nemůže donekonečna hrát bezmocného. Člověk, který uviděl svou hodnotu, už nemůže s čistým svědomím zůstat tam, kde byl tolerován jen tehdy, když se sám opouštěl. A právě proto se tvá proměna nebude líbit každému. Někteří lidé nebudou truchlit nad tebou. Budou truchlit nad přístupem, který k tobě ztratili. Budou říkat, že jsi se změnil. Že jsi chladnější. Že jsi vzdálenější. Že už nejsi jako dřív. Že se s tebou nedá mluvit. Že si o sobě moc myslíš. Ale často tím ve skutečnosti říkají něco jiného. Říkají, už nereaguješ tak, jak jsem byl zvyklý. Už se nedáš tak snadno přesvědčit. Už se neomlouváš za hranice. Už se nevracíš pokaždé, když naznačím zklamání. Už neumím ovládat tvou vinu. A to je pro mnoho lidí nesnesitelné. Protože mnoho vztahů není postaveno na pravé blízkosti. Je postaveno na rolích. Někdo je zachránce. Někdo je oběť. Někdo je ten silný. Někdo je ten, kdo vždy pochopí. Někdo je ten, kdo se vždy přizpůsobí. Někdo je ten, kdo nikdy neodejde. A když přestaneš hrát svou roli, celý vztah se začne třást. Ne proto, že bys ho ničil, ale proto, že odhaluješ, na čem skutečně stál. Tohle je jedna z nejtěžších částí proměny. Pochopit, že ne každý, kdo se zlobí na tvůj růst, tě opravdu miloval v tvé pravdě. Někteří lidé milovali tvou dostupnost. Někteří milovali tvou poslušnost. Někteří milovali tvou předvídatelnost. Někteří milovali starou verzi tebe, protože pro ně byla pohodlná. Ale tvá duše se nenarodila proto, aby byla pohodlná pro lidi, kteří se bojí tvé pravdy. A proto staré já musí zemřít. Ne proto, že bylo bezcenné. Ne proto, že by sis ho měl nenávidět. Ne proto, že bys měl litovat všech let, kdy jsi tak žil. Staré já musí zemřít proto, že jeho úkol skončil. Kdysi tě chránilo. Kdysi tě provedlo bolestí. Kdysi ti pomohlo přežít. Kdysi ti umožnilo být přijat alespoň nějakým způsobem. Ale teď, pokud ho budeš dál držet při životě, začne tě dusit. A to je rozdíl mezi přežitím a životem. Přežití se ptá, jak se vyhnu odmítnutí? Život se ptá, co je pravdivé? Přežití se ptá, co musím udělat, aby mě neopustili? Život se ptá, koho musím přestat být, abych se neopustil já? Přežití se ptá, jak zůstanu v bezpečí? Život se ptá, jak se stanu celistvým? A cesta k celistvosti není jemná. Někdy vypadá jako konec. Konec starých vztahů. Konec starých snů. Konec starých ambicí, které nikdy nebyly tvoje. Konec starého způsobu, jakým ses omlouval za svou existenci. Ale každý skutečný konec v psychice zároveň otevírá prostor. Když zemře potřeba být všemi pochopen, narodí se svoboda mluvit pravdu. Když zemře potřeba být neustále potřebný, narodí se klid. Když zemře strach ze samoty, narodí se schopnost vybrat si vztahy vědomě. Když zemře stará persona, narodí se možnost žít blíž ke své duši. To neznamená, že nová verze bude dokonalá. Nebude. Bude dělat chyby. Bude se učit. Bude někdy příliš tichá, jindy příliš ostrá. Bude hledat rovnováhu mezi hranicí a otevřeností, mezi silou a jemností, mezi samotou a blízkostí. Ale bude pravdivější. A pravdivější život není vždy pohodlnější. Je však těžší ho zradit. Jednoho dne si všimneš, že se staré věci už nedotýkají stejného místa v tobě. Zpráva, která by tě dřív rozhodila, v tobě vyvolá jen tiché pozorování. Člověk, kterého bys dřív pronásledoval, odejde a ty zůstaneš sedět klidně. Místnost, ve které by ses dřív snažil zapadnout, ti najednou připadá příliš malá. Rozhovor, ve kterém by ses dřív vysvětloval, už necháš nedokončený. Ne proto, že jsi prázdný, ale proto, že už nejsi hladový po stejném druhu uznání. To je znamení, že staré já ztrácí moc. Nezemře v jednom okamžiku.
Umírá po částech. Umírá pokaždé, když si vybereš pravdu místo dojmu. Umírá pokaždé, když neprosíš o místo, kde musíš zmenšit svou duši. Umírá pokaždé, když neodpovíš na volání starého chaosu. Umírá pokaždé, když si dovolíš být nepochopen a přesto zůstaneš v klidu. A jednoho dne se ohlédneš a zjistíš, že osoba, kterou jsi kdysi byl, už v tobě existuje jen jako vzpomínka. Možná k ní budeš cítit smutek. A to je v pořádku. Nemusíš nenávidět své staré já, abys ho nechal odejít. Můžeš mu poděkovat. Poděkovat mu za to, že přežilo, když si nevěděl jak. Poděkovat mu za to, že tě doneslo až sem. Poděkovat mu za všechny strategie, které kdysi dávaly smysl. A pak ho nechat zemřít. Protože úcta k minulosti neznamená poslušnost minulosti. To, že něco kdysi fungovalo, neznamená, že to má vládnout tvému životu navždy. A právě zde se člověk setká s největším strachem. Kdo budu, když už nebudu tím, kým jsem byl? Kdo budu, když přestanu zachraňovat? Kdo budu, když přestanu vysvětlovat? Kdo budu, když přestanu hrát roli silného? Kdo budu, když přestanu žít podle očekávání? Kdo budu, když už mě někteří lidé nepoznají? Odpověď nepřijde hned. Skutečné já se často neobjeví jako hotová postava. Objevuje se jako tichý směr. Jako vnitřní ano a ne. Jako rostoucí citlivost na lež. Jako neschopnost vrátit se k tomu, co tě kdysi pomalu ničilo. A proto je fráze "nemůžeš se vrátit" tak důležitá. Není to hrozba. Je to probuzení. Nemůžeš se vrátit ke spánku, jakmile jsi se opravdu probudil. Nemůžeš se vrátit ke staré masce, jakmile jsi ucítil vlastní tvář. Nemůžeš se vrátit k malému životu, jakmile jsi zahlédl, jak velká je tvoje duše. Nemůžeš se vrátit k lidem, kteří potřebovali, abys byl menší, pokud se v tobě už něco rozhodlo růst. To neznamená, že musíš spálit celý minulý život. Neznamená to, že musíš odejít od každého člověka. Neznamená to, že skutečná proměna je vždy hlučné přerušení, dramatický konec, zavřené dveře a definitivní odchod. Někdy se nevrátit znamená zůstat, ale jinak. Mluvit jinak. Mlčet jinak. Milovat jinak. Dávat jinak. Odpovídat jinak. Přestávat se omlouvat za to, že máš hranice. Někdy se staré já nevytrhne ze života jedním gestem. Někdy prostě přestaneš kámit to, co tě dalželo malého. A tím začne umírat. Když se to stane, lidé kolem tebe možná budou zmatení. Budou čekat staré reakce a dostanou nové ticho. Budou čekat starou vinu a dostanou klidnou hranici. Budou čekat starou dostupnost a dostanou člověka, který si váží svého prostoru. A ty možná budeš mít chvíle pochybností. Možná se zeptáš, nejsem příliš tvrdý? Nestrácím svou laskavost? Nestávám se někým chladným? Nepřeháním to? Ale pravá otázka je jiná. Byla to skutečně laskavost, když ses při ní ztrácel? Byla to skutečně láska, když vyžadovala tvoji sebesradu? Byla to skutečně pokora, když si jen skrýval svou sílu, aby se druzí necítili nejistě? Někdy to, co lidé nazývají tvou změnou k horšímu, je jen jejich první setkání s tvou sebeúctou. A sebeúcta působí jako chlad pro ty, kteří byli zvyklí na tvé teplo bez hranic. V tom je hluboká pravda. Když staré já umírá, nestrácíš schopnost milovat. Ztrácíš potřebu být milován za cenu vlastního zmizení. Nestrácíš citlivost. Ztrácíš zvyk nechat se jí ovládat. Nestrácíš dobrotu. Ztrácíš nutkání dokazovat ji lidem, kteří ji pouze využívali. Nestrácíš sebe. Právě naopak. Možná se k sobě poprvé opravdu vracíš. A přesto se nemůžeš vrátit do minulosti. Protože stará verze tebe už neumí nést nové vědomí. Už víš příliš mnoho. Víš, že některé vztahy existovaly jen proto, že ses bál odejít. Víš, že některé sny byly jen převzaté představy o úspěchu. Víš, že některé tvé úsměvy byly prosbou o přijetí. Víš, že některé tvé omluvy byly jen způsob, jak zabránit tomu, aby se někdo rozlobil. Víš, že některé tvé ano bylo ve skutečnosti velmi tiché, prosím, neopouštěj mě. A když tohle uvidíš, starý život se začne zdát cizí.
Ne proto, že by všechno v něm bylo špatné. Ale proto, že ty už v něm nejsi stejný. Jednou se tedy možná ocitneš na prahu. Za tebou stará verze. Před tebou neznámý prostor. V tobě strach. Ale také zvláštní klid. A možná poprvé pochopíš, že růst není vždy pocit vítězství. Někdy je růst tiché rozhodnutí nevrátit se tam, kde ses musel ztratit, abys mohl být přijat. Někdy je růst schopnost nechat staré já zemřít bez toho, abys z něj udělal nepřítele. Někdy je růst okamžik, kdy už nepotřebuješ, aby každý pochopil tvou proměnu. Protože člověk, který se opravdu mění, nemůže čekat na povolení od lidí, kteří ho znali jen v jeho staré podobě. A tak se možná jednoho dne podíváš zpět. Na své staré strachy. Na staré role. Na staré touhy. Na staré ligy. Na starou bolest. Na staré způsoby, jak se snažil být milován. A ucítíš nenávist. Ucítíš ticho. To ticho neznamená, že ti na ničem nezáleží. Znamená, že už nejsi připoután stejným způsobem. Znamená, že stará pouta ztratila moc. Znamená, že něco v tobě konečně odešlo z místnosti, ve které bylo příliš dlouho zavřené. A možná právě tehdy pochopíš. Stará verze neumírá proto, aby tě potrestala. Umírá proto, aby tě osvobodila. Nejsi povinen ji oživovat jen proto, že ji ostatní znali. Nejsi povinen se vracet k bolesti jen proto, že v ní kdysi byla tvoje identita. Nejsi povinen být srozumitelný lidem, kteří by tě přijali jen tehdy, kdybys zůstal menší. Nemůžeš se vrátit. Protože návrat by znamenal zradit probuzení. Nemůžeš se vrátit. Protože staré já už splnilo svůj úkol. Nemůžeš se vrátit. Protože část tebe konečně pochopila, že láska bez sebeúcty není láska, ale závislost na přijetí. A pokud právě teď cítíš, že v tobě něco starého umírá, neboj se toho příliš rychle. Možná se nerozpadáš. Možná se jen přestáváš podobat člověku, kterým jsi musel být, abys přežil. Možná neumírá tvoje duše. Možná umírá jen postava, která ji příliš dlouho zakrývala. A za ní stojí někdo těžší, silnější, pravdivější. Někdo, kdo už nepotřebuje být všude přijat, aby měl právo existovat. Někdo, kdo už ví, že některé dveře se nezavírají jako trest, ale jako ochrana. Někdo, kdo pochopil, že nejhlubší proměna života někdy začíná větou, kterou nechceš slyšet, ale kterou tvoje duše už dávno zná. Nemůžeš se vrátit. A možná právě proto konečně můžeš jít dál. Pokud cítíš, že tvoje staré já už umírá, napiš do komentářů, nemůžu se vrátit. Ne jako prohlášení proti minulosti, ale jako tiché potvrzení toho, že už nechceš zradit člověka, kterým se konečně stáváš.